tomto videu bych vám chtěl dát nějaký návod na to, jak používat metodu maximálního úsilí ve vašem tréninku. Pro ty z vás, co mě sledujete, tak určitě víte, že v tréninku používám metodu max effort jak pro sebe, tak pro své klienty. Nicméně právě možná nevíte úplně přesně, jak tuhle metodu využít, tak abyste z ní dostali co nejlepší výsledky. Takže dneska se vám pokusím dát nějaký krátký návod k tomu, jak tuhle metodu využívat ve vašem tréninku. Vždycky se v podstatě jedná o propracování v rámci toho max effort dne k nějaké top sérii, z které vlastně potom určíme procenta pro nějakou pracovní váhu, anebo můžeme změnit cvik. O tom se budeme bavit později. V podstatě využívám dvě varianty. Buď používám soutěžní cvik pro někoho, kdo ještě nemá zažitou soutěžní techniku toho daného cviku, anebo používám rotaci cviků pro ty, co už ovládají soutěžní cvik a potřebují víceméně spíše zlepšit tu sílu konkrétně, nebo jenom opravdu tu sílu. Teďka, pokud používám soutěžní cvik, tak vždycky využívám lineární progres. To znamená, že když jsme dál od závodu, řekněme, představíme si to na klasickém 12-týdenním tréninkovém bloku, 12 týdnů od závodu, začneme třeba 5 opakováníma, top série pro 5 opakování, potom jsme blíž k závodům, 8 a 4 týden, nebo 8 a 4 týden, jdeme třeba 3 opakování, pak 4 týden až závody, tak jdeme 1 opakování. Pokud využíváme druhou metodu, že využíváme rotaci cviků, tak 1 opakování využíváme stále. Nicméně teďka je důležitá věc. Vždycky po té top série neznamená konec tréninku. Top série jenom znamená to, že potom ještě se propracujeme k nějaké váze, která nám vlastně poskytne ten pravý tréninkový efekt, když to tak nazvu, nějakou těžkou sérii, která nás donutí pracovat tvrdě. V podstatě nám simuluje, řekněme, ty závodní podmínky, nicméně potom ještě musíme absolvovat nějakou objemovou práci, abychom dokázali získat potřebný tréninkový objem pro to, abychom vlastně posunuli sílu na tom konkrétním cviku. Takže potom následují dvě varianty. Pokud je to varianta soutěžního cviku, pouze v té přípravě a lineárního progresu, tak vždycky následují nějaké drop série, které jsou vykonávané pro ten počet opakování, pro jaký byla dělaná top série. Jo, to znamená, pokud začínáme a máme tam top série pro 5 opakování, tak ty drop série potom můžou být také pro 5 opakování. Další, jak se přesouváme do těch 4 až 8 týdnů, tak ty drop série, pokud děláme top série pro 3 opakování, tak drop série budou taky pro 3 opakování. Pak se přesouváme už do toho předzávodního období, závody vlastně až 4 týdny, tak tam vlastně uděláme top série pro 1 opakování a potom můžeme dělat drop série ne pro 1 opakování, ale tady někde pro 2 až 3 opakování, podle toho, kolik opakování jsme dělali ten předcházející blok. Pokud máme metodu, kdy rotujeme cviky na každý blok jiný, dejme si příklad třeba přední dřep, high bar dřep a low bar dřep, tak vždycky ten první blok, pokud jedeme top sérii 1 opakování, tak můžeme postupovat úplně stejně jako v případě toho soutěžního cviku. To znamená, můžeme udělat klasický lineární progres, takže top série 1 opakování, drop série 5 opakování, 4 až 8 týdnů potom top série, zase 1 opakování, akorát jiný cvik, tady v tomhle případě high bar jab a drop série třeba 3 opakování, potom těsně před závody soutěžní jab, top série 1 opakování, drop série 2 opakování. Tohle je jeden způsob, jak vlastně vykonávat metodu maximálního úsilí, top série a následné drop série na stejném cviku. Nicméně máme i druhou variantu, kdy v podstatě můžeme nechat úplně stejný počet opakování na těch drop sériích, to znamená, že půjdeme úplně stejně vlastně lineárně dolů, od 5 přes 3 až ke 2. Nicméně můžeme třeba prohodit cvik. Takhle to třeba dělá Dan Green, můžete se podívat na některého videa, už tam uvidíte taky, ale uděláme takhle. Půjdeme třeba, propracujeme se na top sérii, ten soutěžní dřep, uděláme 5 opakování a potom dáme třeba, zařadíme nějaký pomocný cvik, to znamená, že budeme místo klasického soutěžního dřepu dělat třeba soutěžní pauzovaný dřep, jo, nebo soutěžní tempo dřep. Jo, zase, první tréninkový blok, první 4 týdny, dál od závodu to může být třeba pauzovaný dřep, blížíme se k závodům 4 až 8 týdnů, může to být tempo dřep a potom posledních pár týdnů před závody to už může být klasický soutěžní dřep.
Když máme druhou variantu, kdy rotujeme ty cviky, tak to může být něco podobného. Jo, zase, propracujeme se třeba top série, jedno opakování, přední dřep a potom můžeme dělat buď třeba nějakou variantu, to znamená, že můžeme třeba zařadit high bar dřep pro to opakování, anebo můžeme zase dělat přední dřep s pauzou, anebo můžeme dělat klasickou variantu předního dřepu pro těch pět opakování, tak jak už jsme dělali v první variantě. Jo, potom zase 4 až 8 týdnů, jenom změníme cvik, bude tam high bar dřep, zase top série, jedno opakování a teďka můžeme zase dělat třeba safety bar dřep, nebo high bar dřep s pauzou, nebo zase klasicky jenom snížíme opakování a budeme dělat drop série na stejném cviku, to znamená high bar dřep pro 3 opakování. Soutěžní týden, nebo soutěžní předsoutěžní blok, 1 až 4 týdny, nebo závody až 4 týdny před závody, tak tam vlastně děláme top série soutěžní cvik a využíváme třeba zase soutěžní pauzovaný cvik, můžeme využívat klidně high bar dřep, klidně přední dřep, anebo zase děláme opakování top drop série o 2 opakováních na tom soutěžním cviku. To je asi všecko, doufám, že tady tohle video vám pomohlo nějak k tomu, abyste využívali metodu maximálního úsilí ve vašem tréninku. Pokud byste k tomu ještě měli nějaké dotazy, napište mi prosím na www.ironwellness.cz, tam je můj mail, nebo vyplňte jenom kontaktní formulář. To už je ode mě všechno.